Dámy a pánové, vítejte po kurevsky dlouhý době zpátky u hry Death Stranding. Tenhle balíček, jako já vám řeknu, co se stalo, budu kompletně transparentní, jo. Já jsem dostal zakázku na to, že mám doručit další epizodu Death Strandingu. Nicméně jsem to musel vzít naprosto otřesnou cestou. Musel jsem tady odsujít z tohle kráteru, prejít vlastně tady úplně celou tuhle lokaci až na jich, pak to tady vylíst nahoru, vrátit se tady zpátky přes hory. No prostě to byla operace jako prase, ale teďko jsem konečně zpátky a taky mi trvalo 3 týdny, než jsem našel tyhle ty cool braille na sama. Ale teď už je mám a to znamená, že můžeme v klidu vzít další objednávku a setkat se s panem Hartmanem. Takže objednávky pro samíka, doručení mrtvoly. Ježiši, no jo, vlastně já tam musím dovíst tu mrtvolu. Sakra, no tak o to náročnější to bude, ale motorka by mě měla potahat. Akorát já si nejsem jistý, jestli jsem online, takže mě se teďko byl velký update na tu hru a mě se to celý odpojilo z online, takže doufám, že jsem online, jinak nebudou žádný generátory po cestě a to by byla osina v prdeli. Tak, co já budu potřebovat? Já budu 100% potřebovat. Rychlostní skelet mám na sobě, rukavice taky, boty taky. Budu potřebovat asi nějaký granáty možná. Já mám tady dokonce nějaký, mám už. Počet ve vlastnictví 3, no tak to asi nemusím nic řešit. To asi je v pohodě všechno, tak si to jenom vezmi. Ještě si uděláme další takhle. Tak, 2. A budeme potřebovat klasickou reversku s dlouhým dojezdem. Materiálu máme dost. Vyrobit tohle vybavení a jedem. Já tuhle tu chci, ano, to je ta moje. To je ta moje jediná. No, ale... Počkej. Jo, jasný, já to musím ještě projít až k tomu. Ono se tady vybírá trošičku obtížně. Jsem zapomněl, jak se to potvrzuje. Hematický granát, jeden, druhý. Kde mám tu mrtvolu? Tady mám akorát bot... Ježiši, tělo mámy. A je to tady. Nes na zádech. Vejde se to tam všechno? Ok, mělo by. Ještě by to asi chtělo si možná vzít tiskárnu. A já myslím, že to projedu. Ono k Hartmanovi to není jako daleko, ale to hovado prostě sídlí na nejhorší možný hoře. All right, Sam. Take care of her. And don't worry, she won't go necro. Millingen's special. Be funny if these Havars ended up being the key to saving us all. Nebude nekrotizovat, tak to mě uklidňuje. To je super, protože je to poslední, co bych chtěl tady řešit během cesty k Hartmanovi. Je ještě to, jestli se mi nepromění vtíkající bombu. Kurva, tady je značek, no tak to jsem 100% online, protože tady let všichni chtějí moje lajky. Tady dokonce má někdo i nějakou hudbu. Sorry kamaráde, ale já tady nemůžu jen tak přehrávat copyrightovaný soundtrack, což jsem úplný magor. No. My vlastně máme před sebou teďko tak nějak finální třetinu, možná už finální čtvrtinu Death Strandingu. Čili... Jo, tady, Hartmanova laboratoř. Ono to vypadá, že se tam dostanete úplně v pohodě tudy, má problém je, že to má strašný převýšení. Jo, takže my budeme muset vyjet semhle někam, tady pak skočit dolů a okolo toho horského jezírka ve tvaru srdíčka, protože je to Hartman, chápete to? Kojima je genius, opravdu. Prostě... Hele jo, musíte mít minimálně 140 IQ, abyste plně pochopili a docenili Death Stranding a takovýhle malý detaily, které jsou schovaný třeba na mapě nebo v dialozích, víte? Je to opravdu hra jenom pro big brainery. Mimochodem, proběhly Game Awards každoroční, kde vlastně takový videoherní Oscaři, že jo, kde hry získávají ceny, hra roku, soundtrack roku a tak podobně. A Death Stranding tam vyhrál v pár kategoriích, nevyhrál hru roku, vyhrál asi míň kategorií, než kolik se očekávalo, protože všichni tak nějak čekali, že Death Stranding tam vyhraje prostě v několika, ve většině kategorií, protože všichni budou jako pět o tom, že Kojima je absolutní genius, že tadyhle ta hra je prostě artovej masterpiece, ale nakonec nevyhrál hru roku, to vyhrálo Sekiro, Shadows Die Twice, řekl bych zaslouženě, spolu s Residentem, ten jsem tam taky čekal, ale
Sekiro je taky rozhodně super, tady je ten rok a Devil May Cry 5, ale Death Stranding vyhrál v kategorii hudba, kde si myslím, že to je jako naprosto zasloužený, protože soundtrack té hry je nejenom jako výborně využitý na ty emocionální momenty, cutscény a všechno. Do píči, tady jsou BBčka, jasně, ta nejlepší cesta vždycky musí mít ten největší počet sraček. A to bude prdel, no, ale aspoň máme BBho zpátky. Už mi zase brečí ovladač, jo, už mi zase brečí ovladač. Jsem zpátky. Každopádně vyhrál v soundtrackové kategorii Mads Mikkelsen, který hraje toho válečného veterána, tak vyhrál nejlepší herecký výkon roku jako ve videohře. A ještě vyhrál Death Stranding, ještě v něčem vyhrál. V Art Direction myslím, že vyhrálo Control. To znamená, že Death Stranding vyhrál v... myslím, že v režii. Ještě jako celkově v směru uměleckým, který kontroloval samozřejmě Kojima, takže tam to taky dává smysl. Jo, prdele, tohle je blbý, tohle je hodně blbý. Ty svině! Pojď, samíku. Dobrý, so far so good. Teď to bude někde úplně narvaný, ne? Proč to její tělo tak divně prosvítá? Nevím, jestli to má být jako abych viděl, nebo jestli to je udělaný schválně. Tak, jedu správně. Do prdele. OK, to vypadá nadějně. Tamhle je ta lanovka, kterou jsem ještě furt nevyužil, ačkoliv oni furt pěju balady. Do hajzlu, no tak, to musíš vědět. Jo, tady si jdu dolů a mám to. Tady už by to mělo být bezpečný. Tak, nepřipojená lokace, půlka baterie, všechno v klidu. We did it. Jo, teď to jenom objedeme a stavíme se u Hartmana, kde nás čeká pořádně tučná a pořádně zábavná cutscena. Hartman je asi moje nejoblíbenější postava. Jak už jsem říkal, tak ho hraje ho režisér Nicholas Winding Refn. To jeho jméno čtu určitě špatně, ale prostě tak se jmenuje. Který natočil jeden z mých oblíbených filmů Drive. Pak natočil ještě i další dva filmy, které mě už tolik nebrali. Ale rozhodně jsou taky zajímavý. Já tam za chvíli budu. A jsme tady, přátelé. Bridges, to je pěkný krbíček, panečku. A máme tady jedno mrtvý tělo. Na objednávku. Jo, ano, minimálně jedna část musí být doručena. To myslím, že jsem splnil. Nic mi po cestě neupadlo. No a tohle by mělo být jako jasný Ačko nebo Sko, že jo? Mi neříkej, že ne. Přesně tak, tak, úroveň spojení už máme na dvojce. Možná dostaneme nějaký nový hračky, ale hlavně dostaneme šťavnatej lore a herecký výkony. Request to join UCA, registered. Awaiting Cupid connection. To je relativně malá oblast připojená, ale museli jsme se mít. Jasný, termální chránič. To jsem snad nikdy nevyužil, jestli si to pamatuju. Ale co už. Já si říkám, jestli budu mít ty brejlej v cutscéně, protože bych je docela nerad měl v cutscéně, si je možná radši sundám, kdyby náhodou. Tak, odstranit. Tady bychom měli být v pohodě.
hard, man. Administering shock. Stand clear. Well, you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please, lay her down there. Still no sign of them. You know, your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 60 deaths and 60 resurrections per day. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the seam an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. I see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial cordophomia. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Hartman's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. Also, you could say goodbye. Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Hartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition. It's as if she were still alive. The perfect mummy. An impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man. It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 minutes to cardiac arrest. I apologize if our conversation gets cut short.
I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass. Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day. One day. 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally, the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling his strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, 4, 3, 2, 1. Inu, tohle je opravdu zajímavá postava, přesně jak jsem říkal. 3 minuty na pláži, pro něj to nejsou 3 minuty, jako když jste na jinačí planetě v Interstellaru. Tady má kolekci své vybrané hudby a filmů, všechny, které se vejdou do toho časového okna, aby si je mohl užít, epizody seriálu, které se tam vejdou. Tadyhle vidíte, že má vypolstrovaný tadyhle ty podlahy, jo, že tohle to všechno je nafukovací, aby kdyby náhodou slítnul, nestihl se dostat na to lůžko, tak aby si neublížil a mohl v klidu chrápat. Co tady máme dále? A jinak tohle to jako tohle je prostě Kojimův level detailů a neb. Vy tady prostě teďko doopravdy budete 2 minuty čekat, než on se zase oživí. Hartnerův defibrilátor. 0, ale dostali jsme 20 lajků, protože jsme si ho prohlídnuli. Ale vždycky nám hodí palec nahoru. Tak. Rodinný portrét z dávné minulosti. Takže tadyhle tu rodinku on hledá na břehu. Co ještě je tady pěknýho? Máme tady, tady gramofon. Pěkný. Je tam ještě něco? Je tamhle vzadu? To už nejde přiblížit. Tady je ještě někdo na fotce. Hartmerová dceruška. Ještě máme minutu 30, něco dalšího zajímavého. Tadyhle vzadu. Nic asi, co by šlo úplně zoomnout. Co jsou tyhle mrtvoláci? Model VV, umělcová interpretace, druhé pozorování. Jo, tak pán je ještě i umělec, opravdová renesanční osůbka. Tadyhle někdo? Teda něco? Tohle je... Ano, tohle to jsou ostatky mami, to by si mohl vidět, okej, okay? Proti jsme se měli.
Teda, proti jsme se měli, s těma jsme přijeli už. Ještě něco zajímavého tady dole. Už tady má kožešinu. Tamhle už asi nic. Nad náma nic. Co je tohleto? Kostra velryby. OK. No, to je teprve první částka scény. On se oživí a přijde nám vypálit díru do, vykecat díru do hlavy ještě pokračováním. Každopádně on tady vlastně narazil na docela dost zajímavý úkaz, který my jsme viděli už u, nebo dozvěděli jsme se o něm už u té předchozí ženský, ohledně toho, že vlastně tenhle Death Stranding, tohle velký, jakoby, tenhle Death Stranding, tohle velký vymírání, není první Death Stranding, se kterým jsme se setkali, se kterým se život na téhle planetě setkal. Víc k tomu nám poví už tady frajer. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially onerous. Defecation, ablution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one. And intercourse, I suppose. Verbal or physical. Not that, that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Listen to music. Watch films? You know, I keep busy. I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident, too. I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst. But the shockwave knocked out the power. And my life support. I woke up on the beach. People who died in the two void outs were there. What happened? What's going on? I saw my wife.
and my daughter in the procession. Hey, it's me! Where are you going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart, but it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a Preparone station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's strata to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here and here alone. You see, hiding in the Earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the Knot Cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Amelie. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. Thank you.
Finální dva lajky jsou naprosto perfektní tady. Finální dva lajky tady jsou naprosto perfektní. Tak, moment, tady jsem, kdo tady nechal? Tady mám ty granáty do háje. No, to je jedno, ty si vezmu sebou. No, dozvěděli jsme se spoustu nových informací, podívali jsme se na úchvatný sídlečko, jaký tady má Hartman, speciálně s tím fialovým nasvícením a s tím polstrováním, by tady úplně v pohodě mohli točit nějaký šťavnatý casting. Our ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the Tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now we don't know the first thing about Emily's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edgenot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo Devil biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. Rozumím, šéfe, to všechno zní velice logicky. Tak, přímo objednávky, doručení protichirálových, chiráliových léků, geolog, pan, pečka, moment, tohle je křehký. A kurva, snad to není bomba. Doručení antihmotové Spoke too soon! No nevá. Takže vezme bombičku a povezme ji pravděpodobně docela daleko. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chirellium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chirellium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chirellium scrubbing agents as soon as possible. To rozhodně zní logicky. A jo, tady ten termálních. Indispensable gear for cold weather operations, especially useful when traversing snow-capped mountains. Jo, takhle. Zařízení připevněný k rameni či boku, které se automaticky aktivuje ve sněhových podmínkách a udržuje nositele v teple. A jo, takže si vlastně vám se nevyčerpává stamina tak rychle, když máte ten termální chránič. No, tohle to se dá obejít docela jednoduchým způsobem a sice tím, že... No, sice jako samozřejmě tohle je docela cool věcička, ale motorka žádnou staminu nepotřebuje. Ta jede za všech podmínek teplotních. Čili my se můžeme tady vyjebat na nějaký samozřejmě nějaký polštář. Takže počkat, ježišmarja, kolik je těch léků. OK, dobře, tohle co jsou ty dvě tiskárny. Kde je ta bomba? Jo, tu ještě, jo. Ta bomba bude ještě samostatně, že jo. No já nechci ještě vyrazit, počkat, počkat. Tohle to si všechno navleču. Kurva, to se bude dovážka normálně po dlouhý době, to bude paráda. A jenom 35 kg, no. Tak, ještě jedna objednávka, antihmotová bomba pro paleontologa. Tady začíná sranda. Listen up, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. A Bridges paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully, I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives. But in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Tohle bude takový fail, já to úplně cítím v kostech, že to nedovezu na první pokus. Sam,
I'm sure you haven't forgotten. But you need to be extreme. Jo, ty jsi mi to říkal tisíckrát, boha jeho. Ty krávo, ono to má ještě 80 kilo, jo? Tak. Jo, normálně on dokecá o tom, že transportuju bombu. A pak hnedka potom, jakmile ji nakládáte, prostě doslova 5 sekund potom, tak vám ta hra znova říká, že to je vážně bomba, že musíte být vážně opatrný. Já jsem to pochopil, OK? Pane Gojimbo. A jdeme. Opatrně. Opatrně. Hezky v klidu na tu motorku a někde se musíme dobít. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. Ano, to je pravda, to mi říkal. Tak, počkej, já potřebuji najít někde nějaký generátor. Tady vpravo koukám jeden, ne? Uvidíme, jestli se tam dokážu dostat bez toho, aby jsme tu měli jednu velkou, tučnou explozi. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's ability seemed to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death and extinction. It should come as no surprise that VTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab. Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCord. To tě vůbec nemusíš rád, Hartmane, že ses pořádně nerozloučil. To nevadí, však si umřel. Wow, co se děje? Co se děje? Aha, já už jsem se lekl, že to explodovalo. Kvůli tomu, že jsem narazil do tohohle malého kamínku. Víme, jak citlivý ty svině jsou a já musím, počkat, geolog chce, to jsou ty léky, já potřebuji k tomu paleontologovi, ať se nejdřív zbavím té bomby. Ty vole, ale to je cesta úplně k hovnu. A hlavně tady jsou BTčka přímo přede mnou. Do prdele, tahle ta mise. No jasně, že tu jsou, no, tak to je úplně v kundě. Mám takový pocit, že se asi vyseru na tu motorku a budu těch 700 metrů muset dát pěšky. Bude to otravný? Jo, bude. Ale jako tady stejně, já jedu schválně pomalu tou motorkou. Kvůli tomu, že náklad k doručení poškozen vibracemi. Jo, tak ještě i vibrace, jo. Opatrně, ne. Same stop. A tak to mě poser na moje holý záda. To je skvělý, to je excelentní, tohle to je fakt bomba. No tak to je ještě lepší. Takže já mám bombu, čili nemůžu jít moc rychle. A ještě k tomu tady jsou BTčka. Tohle je perfektní dovolená. Teď jsem si přesně zasloužil po tom, co jsem se dostal k Hartmanovi. No, za dlouhej pokec musíte dostat pořádný voj. Pojď. Opatrně. Já někde budu muset hodit buď generátor, nebo prostě tady hodit tu motorku do sněhu a zdrhat. Tím v klidu, dobrý, odpojenou od chirální sítě, já jsem tady takhle na hraně dvou sítí, teda tady to je zapojený, tady není. Káš, pojď to sjet tady dolů. Jo, tudy by to mělo jet relativně bezpečně projet dolů. No, pojď. Tak, tu jsme zase napojený. Jo, tady to půjde, se dostaneme trošku níž a pak už to budu moc doručit. Tohle nechci opatrně, ty vole, s těma šutrama. Opatrně. Snad to ten sníh aspoň trošičku stlumí. Tak. OK. Já to tady... tady postavím tu srandičku. Co tady máme hezkýho? To není to, co hledám. Upravit umístění stavby. Ne. Potřebuju... Kurva, už tam byl generátor. Tadyhle. A... BOOM! Počkáme si chviličku. Nejhorší je, co mně se jednou stalo. Bylo... Co se děje BB-mu? Lou, co se děje? Ty jsi nějakej chcíplej. Pojď, Lou, no. Tak, dobrý. Přijde trošku. Jsem mu asi dlouho někdo nevěnoval. Mám takový pocit, že jsem se nevěnoval ani svýmu močáku, protože se vsadím, že tam budu mít zase
tak půl litru. Připraveno. Tak, dobrý. Hodnej kluk. Teda vlastně Lou může být ta i ten, že jo? Takže Lou, no. Lou v angličtině může být jakýkoliv pohlaví. Já myslím, že tady nebylo řečený, jestli to je on nebo ona. Je to to, protože to je furt BB. I když ne pro sama, když už tomu dává jméno. Tak. OK. Máme dobyto? Perfektní. Mně se jednou stalo, že jsem dovážel bombu a už jsem byl skoro na místě. Ale pak jsem se zakopnul, tím jak máte ten těžký náklad, tak jsem prostě zakopnul a ono to explodovalo jenom kvůli tomu. To bylo naprosto perfektní, to jsem opravdu byl zralej na sebevraždu. I když no, tu jsem vlastně udělal, protože když si necháte bombu spadnout na hlavu, tak to většinou vyústí v něco takového. Tak, tady tyve je další značka pro BTčka, no to snad ne. Doufám, že to je značka jakože, já se asi vyseru na tu motorku, tohle nemá smysl moc. Tady je to moc skalnatý na to, abych to dal s tou motorkou. Půjdeme normálně. Co se stalo? Wow. Tyba, já jsem se lek, jak se to vždycky zoomne, to vypadá, kdyby to mělo bouchnout. Tak. V pohodě. Co se děje? Já nevidím na ten ukazatel. Kurva, to tady úplně hučí. No, dobrý. Hej. Bych to taky rád udělal rychlejš, jo, ale... Nemáme žádný jináčí možnosti, tenhle blbeček prostě chce bombu, tak dostane bombu. Klidu. Kurva, to ovládání je... Dobrý. Já jsem tu bombu měl dát na to, na... Na tu, jak se to jmenuje? Ale to vznášedlo, jak to máte na provázku, jak čokla. Chodíte s tím. Ne. Dobrý, se jenom chci podívat, kde jsem. Bez toho, abych se zabil. Což, jak můžete vidět tady v této hře, je docela... Docela jako chcete hodně, no. Chcete hodně, když se chcete podívat na ruku a zároveň nechcíp, no. Sejdeme ještě semhle dolů a pak doleva a tam už by to snad mělo být. Já se nechci vracet až k Hartmanovi s tím nepříjemným balíčkem, s tímhle velice nepříjemným 80-kilovým balíčkem. Tak, odpojeno od sítě, to už jsme v jeho oblasti. Ne, opáž se zakopnout. Do prdele, ono to určitě bude nahoře a já teď půjdu blbě kvůli tomu, ne? Ukáž, proč se nemůžu podívat? Ty, a to se mi nelíbí, ono to bude vejš než já jdu. Já slezu úplně dolů do toho údolí a ono by to mělo být potom někde nade mnou. No snad to bude tady do... Ty vole, no tohle je na píču cesta. Kurva! No, tak tudy má nepůjdem, protože tady to exploduje. Já se na to můžu vyjebat. Do hajzlu. Pojď, tohle je jedna z nejtěžších zásilek. No nic, no, chtěl jsem si to trošku zkrátit. Bohužel, byl jsem potrestanej po zásluze. Tady vyžívám hrozně moc energie. Chci mě možná doručit nejdřív ty léky a pak se vrátit pro tu bombu, abych měl jenom těch 80 kilo a ne ještě, abych tady tahal 8 balíčků léků, ale... Jsem tvrdohlavej kokot, chtěl jsem to všechno doručit naraz a teďko tady sklízím svoje ovoce, že jo? Tak, jdeme dolů. Nedělej to, ty krávo, to je kurva, to je strmý. Jedno blbý zakopnutí. A všichni tady explodujeme, dojde k odhmotnění mojí hřiti. Tak, dobrý. Ale to docela jde. Jo, patience, no to je něco, co teďko opravdu vyžaduju. To je pravda. Ale bomba vyžaduje trošičku trpělivosti. Tak, kurva, snad to neexploduje, pojď. Tohle vypadá nadějně, dámy a pánové, tohle vypadá velice nadějně. No tak, posledních pár metrů. Prosím, nevybuchuj. Prošel jsem hory a doly. Sněžný, bílý peklo. No. Tak ukáž. Tady máš tu bombu, ty vole. A jestli tohle z toho nebude dobrá dovážka, tak ti to narvu do řiti. Celých 80 kilo. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig.
I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. But hey, what am I worried about? If you're hauling cargo this dangerous, you must know what you're doing. No, já jsem upřímně moc nevěděl, co dělám, ale... Hele, věděl jsem, že dostanu zaplaceno. Cože, jenom máčko? Ty tak o tomhle si ještě promluvíme, ty hovado. Ale dobře. Tak, expert přepravce, no. Jako, nic jiného si nezasloužím za tohle. Tada! Dostaneme nějaký nový srandičky, přece jenom je to Vědátor, ten určitě má něco novýho. Jo, kyslíková maska a hematický granát level 2, To je dobrý, to je pěkná dvojka. A smiley face na mapě, to je nejdůležitější samozřejmě. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it on route. It's a 200 million year old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does the dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the Big Five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close, so very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Souhlasím, souhlasím, nemůžeme vůbec ztrácet žádný čas a proto si tadyhle ten vedlejšáček a zbytek té dodávky necháme na příští epizodu, která vyjde zhruba za 3 týdny. Dělám si prdel. Každopádně dámy a pánové, jako vždy děkuju moc za sledování, omlouvám se, že byla teďko delší pauza, pokud vás, jsem to měl říct hnedka na začátku epizody, ale pokud vás zajímá, proč byla takhle dlouhá pauza, tak jsem to odmluvil, jsem o tom v předchozí Star Wars epizodě, prostě ve videu, který vyšlo před tadyhle s tím Death Strandingem. Takže tak, ale ve zkratce už jsem toho měl na konci roku plnou prdel, sešlo se toho dost, plus jsem byl nemocný, plus jsem hrál Jump Kinga, který mě absolutně pohltil a zároveň jako nějaká nálada a nechuť. Prostě byla to nejdelší pauza, co jsem měl za posledních 5 let, co natáčím na YouTube, takže jako kurva fix. Nebylo to plánovaný, mělo to být plánovaný a měl jsem to rozhodně podchytit líp, ale prostě... Ne, ale neměl jsem chuť a čas a vůbec prostě... Já nevím, prostě najednou se to zařízlo.
a já jsem se k tomu dostal až teďko. Čekal jsem až prostě, já nikdy nenatáčím let's play, když se necítím dobře, když prostě vím, že na to nemám náladu, protože potom vím, že ty let's play budou stát za hovno, jo. A takhle tohle je jakoby můj mindset, se kterým jsem to dělal vždycky. I když jsem vydával třeba 2-3 videa denně, někde prostě pár let zpátky, jo, tak vždycky jsem jakoby natáčel, když jsem na to byl ve správném rozpoložení. Ale teďko asi prostě po dlouhé době to rozpoložení tady nebylo nějakou dobu, no. V té kombinaci s nemocí, s Jump Kingem a s nějakým asi jako prostě s tím, že už ke konci roku místo toho, aby byl klid na konci roku, tak naopak ke konci roku jsem ještě řešil spoustu finálních věcí a najednou si všichni vzpomněli, že ještě něco potřebují, že ještě tadyhle to musíme domluvit a co budeme dělat příští rok a tohle. No ale pravděpodobně vás to nezajímá, každopádně se ještě jednou omlouvám za takovýhle gigantický zpoždění a uvidíme se co nejdřív u dalších Star Wars a samozřejmě u Death Strandingu, nezbývá nám toho zase tolik do konce, jak už jsem říkal, ačkoliv ten ending bude totálně obrovský, já nevím, jak to ještě vydám, ale to se nějak vyřeší. Díky moc, dámy a pánové, a do další epizody zase nazdar!